Ceny fotbalistů byly v posledních letech hnány do ohromných extrémů. Celé to šílenství odstartoval především přestup Neymara do PSŽ, který ovšem následovaly další drahé přestupy, bohužel pro nakupující týmy už rozhodně ne tak povedené. Poté ale vše narušila pandemie koronaviru, která některé evropské kluby přivedla až na pokraj krachu. Jak se tedy vyvíjel přestupový trh v posledních deseti letech? Obě pětiletky si porovnáme a zhodnotíme i to, zda české kluby dokáží s těmi evropskými držet krok. Nákupům jednoznačně vládne top 5 evropských lig. Jasnou královnou přitom v přestupech zůstává Premier League. Jejich členové utratili za nové posily téměř o 3 miliardy více než za předchozích pět sezon. Jednou z nejdražších posil v historii Premier League už několik sezon zůstává Paul Pogba. Tedy ovšem v Manchesteru United rozhodně nenaplnil očekávání a v létě se očekává jeho odchod. Dvě nejdražší posily už jsou ale z minulého roku, kdy se do Chelsea vrátil Romelu Lukaku a Manchester City posílil za necelých 118 milionů eur Jack Grealish. Ani u jednoho se však rozhodně nedá mluvit o tom, že by svoji ohromnou cenovku zatím splatili. Italská série A už rozhodně nemá takový lesk jako kdysi, stále však alespoň podle finančních výsledků drží druhé místo. Přestupový trh táhl v posledních letech samozřejmě především Juventus, který má také na svědomí tři největší přestupy. Z dnešního pohledu už nevypadají nákupy Ronalda a především Iguaina jako dobré volby. Portugalský zabiják sice nedokázal pro turínský celek získat vytoužené vítězství v lize mistrů, za to do klubové kasy se peníze jen sypaly. To statistiky Iguají našly po první povedené sezóně už jen a pouze dolů. Rozhodně to ovšem nebyly takové průšvihy jako v případě španělské La Ligy, která utratila oproti předchozím pěti letům také téměř o polovinu více, ale přestupy Félixe a především Kutýňa a Dembélého byly opravdovým propadákem. Nemluvě o dalších jako například Hazardův přestup do Realu Madrid či Griezmannovo cestování mezi Madridem a Barcelonou. Velká změna ale po letech nastala v případě francouzské Ligue 1, kterou, co se rekordních přestupů týče, táhne PSG, díky čemuž byla až na páté místo odsunuta německá Bundesliga. Přednedávnem se přitom někteří hráči a evropská média strefovali do francouzů a také Němců, že jsou to farmářské ligy, pak ovšem přišla pandemii zasažená sezona 2019-20, v níž se probojovaly do semifinále ligy mistrů dva francouzské a dva německé týmy. PSG s Bayernem pak po postupu do finále všem posměváčkům ukázali, jak mohou farmáři ovládnout svět. Co se však utrácení za nové posedy týče, tak největší pokrok udělala americká MLS. Jejíž kluby za posledních pět let vynaložili pětkrát více prostředků než během předchozího období. K neustále rostoucímu zájmu o fotbal samozřejmě pomohli i hráči z Evropy, kteří se vydali za oceán, aby tam ve většině případů ukončili svoji aktivní hráčskou kariéru. Legendy jako Ibrahimovič, Runý nebo Čičarito bez jakýchkoliv pochyb inspirovali tamní mladé hráče, aby dali přednost fotbalu před jejich tradičními sporty, které si v Americe drží stále ohromnou oblibu. A progres je již vidět nyní na americké, ale především na kanadské reprezentaci, v níž působí řada špičkových hráčů, kteří nastupují v největších evropských klubech. To opačným směrem se vydala Čína, která byla pro mnoho hráčů a také týmů zlatým dolem. Tamní vláda však v posledních letech udělala řadu opatření, která poněkud zastavila zavedený trend. A v posledních letech už jsou částky, jež byly vynaloženy na nákup Oscara či Halka, nemyslitelné. Nejdražším čínským hráčem je Cheng Dong Zhang, kterého koupil tým Hubei China za 20 milionů eur, tedy za stejnou částku, za kterou tu sezónu odešel do Číny Axel Witzel. Jak jsme na tom tedy v porovnání se zahraničím? I nejvyšší česká fotbalová liga jde s evropským trendem a za posledních pět let téměř zdvojnásobila vydanou částku za nové posily. Stále se však drží okolo 35. místa v žebříčku nejvíce utrácejících lig, když se držíme na úrovni Polska a Chorvatska. Tito konkurenti nás však začínají výrazně drtit v jiné statistice, kterou si představíme v příštím videu. Faktem pak zůstává, že hned 31 ze 33 nejdražších přestupů v rámci České nejvyšší ligy mají na svědomí pražská S. Mezi ně se dokázali vklínit pouze Tomáš Chorý a Aleš Čermák, jenž přestoupili za milion eur do Viktorie Plzeň. Částky za hráče se v posledních letech začaly dostávat do neskutečných výšin a vše minimálně na chvíli vrátila alespoň trochu do reality pandemie koronaviru. Trend je však naprosto zřejmý a český fotbal s těmi nejlepšími nedokáže držet krok, naopak se jim vzdaluje. České republice rozhodně nepomohlo ani období za vlády Romana Berbra, kdy peníze, které jsme potřebovali na výchovu talentu, tekly do kapes soukromých firem. Tuto ztrátu budeme dohánět velmi dlouho. Snad se však nové vedení bude snažit konečně rozhodovat ve prospěch fotbalu a ne vlastní kapsy.